piči. Ne, a ty si ještě doma... Jdeme hejlovo, to je trestní, jo, bacha na to rolo. Ne, Tome, ty si neříkal ještě nic. Ty čuráku. Kravá, víš, to ty prostě najednou si ty chtěl, Neházej to! Blbečku. Pukus to, ty chtěl pryč, ty jo. Ty já chytil tou botou do břicha. Vyčistěný, jo. Sorry no, za tyhle ty. Ale to je jedno. Vlastně nedoba to prkoně úplně zabít. Ne, jděte s tím pryč! Já jsem úplně v píči a to prkoně zabije. No a jdem to odpálit, rolo. Ale jdeme ven. Ne, Jdeme ven. Martine, Tady se nebude pálit. Martine, prosím tě o jednu věc, když si to prko zapálíš, jak nezabiješ. Nezabiješ normálně, To je účel, Rolo, chápeš? No, ale kybe, no, slyši, to bojíš taky. Jsem tvoje máma, Máš čuráku. taky, ne. Tvoje máma Pojď zapálit. Lenon to jde zdokumentovat. Ne, vole, budeš taky pálit, vole. Ale Lenon dokumentuje.